Vážení přátelé, bratri a sestry, pokoj vám. Děkuji Pánu Bohu, že můžu být mezi váma tento sobotný den. Přeji vám, aby Pán Bůh, jak jsme už slyšeli v té písni, Pán Bůh požehnal všem přítomným, aby požehnal Hospodin mladým, starším, dítěm, všem tým, kteří potřebujeme Boží sílu, Boží požehnání, protože každý jeden to potřebujeme. Moje milí, dneska je naozaj zvláštní sobotný den, protože nevím, či vám to něco říká, 12. dubna. Říká vám to něco? Pro Izrael to byl zvláštní den. I pro nás je to zvláštní den, protože dneska máme a budeme slavit tady Večery Páně. A právě v Izraeli toho 12. dubna taky se světí. Lidé išli ze různých místoch, išli do Jeruzaléma alebo do Silo najprv, aby donesli oběť Hospodinu. A aby vyznali svoje hříchy před tím, než tu oběť donesli. Taky my dneska jsme došli do chrámu Páně, aby jsme se modlili Hospodinu, aby nám odpustil naše hříchy. A plus k tomu prosili Pána, aby byl s námi nadále. Verš, který jsme už čítali a už byl oznámen v 1. Korinským 12. kapitola, verš 12. Chtěl bych ho přečíst i v češtině, který nám říká takto, je to kralický překlad. Nebo jakož tělo jedno je a mnoho má údů, ale všichni ty jedno tělo údové, mnozí jsou, však jedno tělo jsou taky v Kristu Ježíši. Je nás mnoho, ale v Ježíši Kristu máme být jaký? Jednotný. Všichni jedno. A právě i Pan Ježíš se modlil za svou církev. U Jana 17. kapitola máme tam popsané 15. verš. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale aby si zachoval od toho zlého. Od toho zlého. Ten zlý útočí ze všech stran na nás, aby nás zničil. A dokonce, jak jsme měli v úkolech sobotné školy, dneska nám to krásně mluvilo o čem. Taky o Večery Páně, že? O krvi a o tělu Ježíši Krista. A on říkal tím 70 učeníků, kdo nebude jíst mé tělo a nebude pít mou krev, co se s ním stane? Nebude život s ním. A my chceme, aby Ježíš Kristus byl s nás, aby byl s náma na tomto světě. Aby nás vedol a dal nám sílu, kterou potřebujeme. Kterou každý jeden z nás potřebujeme. Pan Ježíš se modlil nejenom za nás. Když si otevřeme Jan 17. kapitolu, verš 20 a 21 nám říká, ne za tyto pak toliko prosím, ale i za ty, které skrze slovo jejich mají uvěřit ve mě. Verš 21, aby všichni jedno byli, jako ty, Oče, ve mně a já v tobě, aby oni v nás jedno byli, aby věřil svět, že jsi ty mě poslal. Tyhle slova mluvil náš mistr, náš Pán. A mluvil to v tu dobu mučeníkom. A taky to mluví i nám dneska, aby jsme byli jednotní. Co znamená jednota? Aby jsme stejně mysleli, aby jsme společně pracovali a společně se modlili. Protože zlí duchové útočí. A víte, na koho nejvíc útočil? Na ty, kteří světí sobotný den. Oni měli poradu. Zlí anděle. A Ellen Whiteová popisuje, že Satan říkal, nejvíc bojujte proti tím, kteří zachovají den sobotní. Tento týden jsem se díval a slyšel jsem některé věci, které, víte, neprejde týden, aby se něco neslyšelo, ale všechno špatné, nedobré. Když se díváme do světa, tak vidíme, že
Príchod Ježíše Krista se blíži. Pamatujete si, jak je napsáno, 10 panen spal. A bylo slyšet hlas. Víte, odkud byl ten hlas slyšet? Z tej skupiny, tam tých 10 panen sa zobudilo, jedna a křičela, pozor, prichází pán? Ne, to bylo slyšet zvenku. Zvenku bylo slyšet, přichází ženich, zobudte se. A mnohdy i dnešnú dobu, to, co sa deje ve svete, tak vidíme, že je potrebné, aby sme sa zobudili, aby sme se pripravovali, protože ženich prichází. Aby sme byli jednotní, aby sme měli lásku, protože dokonce ze první církvi v Zjevení 2. kapitola, verš 4 nám říká, ale mám něco proti tobě, totiž, že si tu první lásku svou opustil. Jak daleko jsme my od tej první církvi? Ale je potřebné, aby jsme zpátky došli a měli tu lásku Boží. Aby jsme měli tu lásku, kterou měl Pán Ježíš, který ukázal na kříži na Golgotě. Možná si řekněte, však já jsem připravený. Jsme my připraveni na příchod Ježíše Krista? Jeden bratr, kazatel, šel do Ruska na návštěvu k našim bratrom, do oběda měl kazání a po obědě měl čekat tam 4-5 hodin, až začalo odpolední kazání a říká, nebudeme tady sedět, zobereme nějaké knihy a půjdeme na náměstí a budeme to darovat lidem, kteří to potřebují. A bratři mu říkají, ale bratři, tady to je trošku problematické, to není jako u vás. Tady, když tě chytnu, tak je problém, protože my nemáme povolení na darování těchto knih. Ale on nenechal a říká, půjdem a budeme darovat knihy. Tak šli. Ještě zobral 2 bratrů, šli na náměstí, začali darovat knihy, darilo se, děkovat Bohu. A najednou došli tam 2 mladenci a chtěli také knihy, a co tady máte, a co jsou to za knihy? Jsou to kresťanské, darujeme to zdarma, jsou všechny zdarma, oni si tam nějaké vybrali, odišli a o 5 minut byli zpátky, ale nebyli sami. Ale byli s nimi policajti a už bylo to horší. Musíte ukázat papíry, že máte povolení, když nemáte, všechno vám to zabavíme a jdete s námi. Zavřeli jich, do druhého dňa byli zavřeni. A ten bratr, kazatel, který říkal, já jsem připravený na příchod Ježíše Krista. Na druhý den říkal, já nejsem připravený na příchod. Já nebyl jsem připravený na to, co se stalo tam. Došli před soud na druhý den a říkali, máte 2 možnosti. První možnost, že dostanete pokutu, velkou pokutu, všechno vám zabavíme a půjdete dom, anebo budete zavřeni. A budete zavřeni. Vybrali tu druhou možnost, zaplatili všechno, co bylo potřebné, odišli s tama. Ale co je důležité, mnoho lidí dneska říká, já jsem připravený na příchod Ježíše Krista. Ale když dojdou zkoušky nějaké do našeho života, si řekněme, já nejsem připravený na to. Víte, aby jsme došli do nebe, je potřebné, aby jsme tady byli očištěni. Tak jak zlato je očištěné, tak Pán Bůh dopustí, aby jsme i my, naše charaktery, byli očištěné od všetkého zlého, špatného, co nás může oddělit od Ježíše Krista. I když těžkosti nás čakají, ale jak se máme my zachovat jako křesťané? Jaký máme být? Koloským 3. kapitola, verš 13 nám říká, snášte jeden druhého a odpuštějte sobě ve spolek. Měli kdo proti komu jakož žalobu, jako i Kristus odpustil vám, tak i vy pusťte. Pán Ježíš byl na kříži a co dělal? Po pravé straně, po levé straně byli taky ukřižovaní a oni co říkali? Dělal to samé Pán Ježíš? Pán
Pán Ježíš se modlil za tí, ktorí ho ukrižovali. Odpusť mi, Otče, protože oni nevedú, čo činí. Boli by sme my schopní udelať to samé, když nás zavrú. I když budeme zavrení, a môže sa to stať, musím vám říct, že je potrebné, aby sme měli charakter Ježíše Krista i tam. Protože v tých ťažkých chvíľoch, když budeme s Ježíšem, on nám pomôže. Protože on říká, nechám vás samých, ja budu s vama. Ja budu s vama. Koloským 3. kapitola 14. verš nám říká, nadto pak, nade všechno, oblečení buďte v lásku, kteráž jest svázek dokonalosti. Svázek dokonalosti. Aby sme byli dokonalí v Ježíši Kristu, je potrebné, aby sme žili ako Ježíš Kristus. Aby sme delali a mluvili to, co delal Ježíš. Druhý spáli, ale on sa modlil za nich. Druhý nadávali, ale on co delal? On sa modlil. To je to, čo je potrebné, aby sme my ako kresťané delali to samé. Protože před náma, vážení bratři a sestry, víte, co je? Jak bylo v tu dobu, když byl slyšet hlas krále, všichni dojdete na rovinu Dura. Ten hlas nezadlho se uslyší. A budeme slyšet a budeme se muset rozhodnout, či se pokloníme před zlatou sochu nebo ne. Kolik z Izraela došli do Babylonu? Jenom tí 3 mladenci a Daniel. Jak je to možné, že jenom tí 3 zostali stať a tí druhí sa všichni poklonili? Jak je to možné? Neměli víru? Nebyli vyučovaní stejně jak tí 3 mladenci, ktorí byli hodzení do pece? Jak je to možné? Víte, to je to, čo je potrebné pro nás, pro každého jedného z nás. Aby sme dneska, až ešte není slyšet hlas, aby sme sa poklonili před zlatou sochu, je potrebné, aby sme sa poklonili před kým? Prosili Pána Ježíše, aby nám dal sílu, aby byl s námi. Jeden bratr byl zavrený, protože v tu dobu ešte nebyl jako pokřtěný, ale bylo to v době, kdy už bylo pronásledování. A on říkal to samé, já se nepokloním a nebudu světit nedělu, ale budu světit to, co Pán Bůh dal. Sobotný den. Zavřeli ho za to, protože nechtěl chytit ani zbraň, nechtěl si oblect oblečení jako voják. A tak ho zavřeli a říkal, tam bylo víc křesťanů jako ve sbore, protože všichni byli zavření. Jak se jim něco nelíbilo, šup s nimi do vězení. A najednou se stalo tam něco zajímavého, protože on, jak byl zvyklý, a co dělal doma, tak to dělali tam. Tak, jak to byli zvyklí Daniel, ty mladenci, že on se modlil, nepoužíval meso a ty druhý se s něho trošku smáli. Jak je to možné? Jenomže stalo se tam něco zajímavého, že ten, který dával jim jídlo v kuchyni, tak jim nedával jídlo, protože on to jídlo prodával. Prodával to jiným v městě, ve kterým tam bydlel, a jim prostě nedal tolik, kolik bylo potřebné. A najednou jeden voják, který tam byl, tak se podpalil, zhořel. A najednou tu zašla vyšetřovat soud, co se tam stalo, došli tam policajti. Zjistilo se, že ten člověk, který jim dává jídlo, že nedělá správně, že to jídlo prodával, tak ho sama dali pryč. A teďka bylo, koho tam dáme místo toho člověka. A tí väzni, ktorí tam byli, ne tí kresťané, tí druhé. Víte, co řekli? Dáme tam toho kresťana, protože vidíme, že on je spravedlivý. Toho, co drží sobotu. Dokonce on tam došel. On tam byl, dával jídlo a
vedoucí té věznici říkal, já všichni tady, co jsou, ty křesťané, jich chci zničit. Oni s tady neodjídu domů. Prostě musí tady umřet. A tady tento člověk, který dneska je kazatelem, on byl v tu dobu v kuchyni, dával jídlo a právě tady tomuto člověku, který byl vedoucí vězení, tak mu nosil vždycky večer v 11 hodin jídlo. Oni byli moc dobrý kamarádi. Řekl mu všechno, jo, co mám v plánu udělat tady tento vedoucí. A jenomže on nevěděl, že tady tento je taky křesťan. A že by taky měl být mezi těmi, kteří budou muset umřet. Po nějaké době to zjistil. Po nějaké době to zjistil, a když mu donesl jídlo v 11 hodin, přesně vždycky v 11 hodin večer musel mu dojít jídlo. A když mu donesl, tak říká, ty jsi mi neřekl, že ty jsi taky křesťan. Jsi ty křesťan nebo ne? Ano, jsem křesťan. Dokonce došli ty nejlepší kamarádi. To, co měl v plánu tady tento člověk, tak neudělal. A dokonce ten vedoucí vězení měl dceru, která byla moc nemocná. A říká, bylo by dobře, aby si ty, jako křesťan, se modlil Pánu Bohu za mou dceru, protože je hrozně nemocná. A já věřím tomu, že tvůj Pán Bůh to vyslyší. Je potřebné, aby jsme byli křesťané hoci kde bude. Aby jsme nebyli křesťané jenom v sobotu ve sboru. Protože až budeme dělat toto, tak jak to dělal Ježíš, budeme jistí, že Pán Ježíš je s námi. On nám bude pomáhat. Bude s náma. A když bude potřeba, aby jsme se poklonili před zlatou sochu, on bude s tebou ve té ohnivé peci. A tě podrží. A je napsáno, že tak, jak bylo horko v té peci, protože kolikrát víc zažali tu pec. Ty, kteří házeli do toho ohně, co se s nima stalo? Umřeli. Ale oni byli v pece a nic se jim nestalo. Protože tam byl ještě někdo. A král ze trůnu stál a šel se podívat. Nehodili jsme tam troch? Jakže jsou tam 4? Protože Ježíš byl tam. Boží syn byl s nima. Chtěli byste, aby Ježíš byl v vašem životě. I když budeme mít těžkosti, problémy a budeme se muset rozhodnout, co teď, kam půjdeme, po které cestě to máme zobrat. Po pravé a pokloníme se a budeme dodržovat nedělný zákon, anebo půjdeme po té úzké cestě a dojdeme do nebe. Víte, jeden bratr říkal, musíme se rozhodnout dneska, protože peci dneska nemine nás. Lebo budeme tady zkoušaní a budeme muset projít přes zkoušky, ale nejsme sami, Ježíš je s námi. A nebo, když po soudě, kam půjdeme? Když nebudeme dodržovat Boží zákon, tak půjdeme do pekla. A budeme muset umřít. Takže je lépe tady v tomto životě přejít se zkoušky s Ježíšem Kristem, jako když bychom žili si tady krásně, dobře, bez problémů. A pak bychom došli kde? Do nebe? Tam se nemůžeme dostat. Je potřebné, aby jsme služili Pánu Bohu. Jeden krátký citát od Ellen Whiteho nám píše, každý jednotlivec bude osobně muset projít zkouškou a být vyzkoušan nějakou dobu, aby se ukázalo, či je schopný opustit cizích bohů a naslouchat Božímu hlasu a jeho řadám. Je potřebné, aby jsme se rozhodli dneska, komu chceme sloužit. Když budeme sloužit Panu Ježíši, on bude s náma. Víte, nevím, či jste slyšeli, alebo ne, ale jdou na svět takové zákony, které jsou pro celý svět. A jsou tak přísné, že my si neumíme ani představit, jak to bude. Nechtěl bych vás strašit, ale já vás chci jenom zobudit, aby jsme začali sloužit Pánu Bohu. Protože ty časy budou těžké. A dojde jednoho dňa takový zákon, že ti, kteří se klánějí Pánu Bohu, tak budou muset umřít. Bude dány hodina a den
títo křesťané budou muset umřet. Jenomže je napsáno, Boží anděle zasáhnou a ani jeden z nich neumře. A dokonce je napsáno, že budou tí, kteří budou připraveni na jeho příchod, jich zobere sebou. A kde jich zobere? Do nebe. Protože on říká, já jdu připravit vám místo. Když místo bude připravené, já si dojdu po vás. Je potřebné, aby jsme si připravili naše charaktery. Teďka, když před náma je večera Páně, je potřebné, aby jsme řekli Hospodinu všechno, co nás trápí, všechno, co máme v našem srdci. A když máme nějaké problémy se susedem, s bratřem, sestrou, je potřebné, aby jsme si to vyřešili předtím, než budeme brát tělo a tělo Ježíše Krista. Aby nám Pán Ježíš odpustil. Aby nám dal sílu, aby jsme my byli čistí. Protože ti, kteří nebudou čistí, je napsáno, nevejdu do Božího království. Tam nic špatného nemůže vejít. Ale my ještě máme čas. Ještě máme dveře milosti otevřené. Je potřebné využít tady tento čas. A aby jsme se připravili na to, co je před náma. Jan 14. kapitola, verš 16 nám říká, a já prosití budu Otce. A jiného utešitele dávám, aby s vámi zůstal na věky. My nejsme sami. Když budeme čistí a očistíme se, jak máme tady zaslíbení, Pán Ježíš co udělá? Pošle nám sílu Ducha Svatého. Na tu sílu se musíme připravit. A Ducha Svatého je potřebné, aby jsme byli naše srdce připravené, aby tam nebylo nic špatného. Otázka. Můžu já dostat Ducha Svatého, když já mám něco s bratrem nebo se sestrou? Jsou lidé, kteří berou večeří Pane, ale jeden je na jedné straně sboru a druhý je na druhé straně sboru. A nikdy se nepotkají, aby si neumývali nohy spolu. Bratři a sestry, je potřebné, aby jsme pochopili jednu věc. Pán Bůh neudělá 10 neb, jenom jedno nebo bude. A všichni musíme do jednoho. Takže když na této zemi tady nejsme v pořádku, nemůžeme dojít ani tam. My musíme být připraveni a odpuštět si jeden druhému. Protože až když nebudeme si odpuštět, ani Pán Ježíš neodpustí nám. Ale já věřím tomu, že každý den z nás před tím, než tady budeme si umývat nohy, tak si vyřešíme to, co je potřebné. Aby místo toho, když nám Pán požehná víno a tělo, aby to bylo k našemu požehnání. Aby nás Pán Bůh požehnal všech, kteří jsme přítomní. Aby nám dal sílu, protože nevíme, příště nemusíme být tady na večeri Pane. Můžeme být zavření. Nevíme, kde budeme. Pán Bůh ví, my nevíme. Protože je potřebné, aby jsme se připravili. Dokud je den. Dojde noc a v tu dobu už je pozdě, aby jsme něco hledali. Pracujte, až je den. Poslední verš, který bych chtěl přečíst, najdeme u Koloským 3. kapitola, verš 15, nám říká takto. A pokoj Boží vítězí v srdci vašich, k němuž i povolaní jste v jedno tělo a buďte těž věční. Nech nám Pán Bůh tím pomůže, aby jsme byli jedno tělo, aby jsme byli jedna mysl, aby jsme společně tahali za jeden provaz. A aby jsme se jednoho dňa mohli potkat v nebeském království. Amen. Amen.